season. Tis the season. Watch out. Look around. Something's coming. Coming to town. Coming to your town. Always go to coming to your town. Something magic. In the night. Can you see it? Shining bright. Ahoj, vítejte u mýho dalšího videa a tentokrát to jsou teda moje oblíbené vánoční filmy. Moje nejoblíbenější období Vánoc je tady a já jsem šťastná, že můžu točit tady ty vánoční videa. Na sobě mám nějaký vánoční tričko a jdeme rovnou na ty moje oblíbené vánoční filmy. Samozřejmě k Vánocům patří český pohádky, ale o těch já tady vůbec mluvit nebudu. Já chci zhodnotit takový ty pro mě fakt úplně topový filmy, který většinou pouštím kolem Štědrýho dne a tak, na který si fakt čekám nedočkavě a mám je strašně ráda. Úplně moje topka film je Grinch. Na Grinche jsem koukala s mým taťkou od malička. Je to, znám na spaměť tu pohádku, bych byla upřímná, nebo ten film, to je jedno. Jinak líbí se mi jenom ta filmová verze, ta pohádková je taková slabší za mě. A prostě Grinch je za mě úplně nejlepší film. Já tady budu jenom tak jako rychle říkat obsah, ale nechci to úplně jako tady spoilerovat, kdo to neviděl. Každopádně si myslím, že to viděl skoro každý, ale budu se snažit to nějak jako nespoilerovat. A je to teda o vesničce nebo o městečku Kdovice, Kdovíkov tuším. A žijí tam Kdovíci, což jsou prostě lidi, kteří milují Vánoce, kteří na ně čekají celý rok, ale mají pocit, že Vánoce jsou jenom o dárcích. Nějakým způsobem. A taky o soutěžení v tom, kdo nejlíp ozdobí dům a takhle. A moc jim nedochází, že ty Vánoce jsou vlastně o rodině. Je tam jeden kdovík, který nenávidí Vánoce. Právě nenávidí tady ty dárky, všechno s Vánocema, koledy, nenávidí kdovíky, protože ho jako malýho šikanovali. A to je právě Grinch, který žije osaměle na vrcholu takový hory. No a vlastně na konci, nebo já nevím, jak to mám říct, ten Grinch se rozhodne jim ukradnout Vánoce, protože si myslí, nebo protože to tak je, že ty dárky jsou pro ně všechno. Takže jim ukradne dárky, stromečky, cukroví a tady ty všechny věci. Kdovíci druhý den strašně pláčou, že jim ukradl Vánoce, ale malá Cindy, dcera jednoho z kdovíků, jim vlastně se snaží ukázat, že Vánoce přece nejsou o dárcích, o hromadě dárků, o tom, kdo má lepší světelnou výzdobu. Ale je to o tom, o rodině, o kamarádech, o tom být spolu, o tom užívat si ty chvilky společně, o tom, aby nikdo nebyl sám, to samý i ten Grinch, ona se ho snažila do těch vánočních oslav taky zařadit, aby nebyl sám. A nakonec se to všechno v dobrý obrátilo, Grinch začal mít rád Vánoce a začal se s něma stýkat a už nebyl sám. Já mám strašně ráda některé ty scénky, já vám je tady nějaký pustím, třeba nevím, jestli dohledám všechny, ale mám třeba ráda takový to není sukně Maxi, to je kilt. Úchyle. To není sukně, Maxi, to je kilt. Úchyle. Nebo... Já nevím, prostě fakt mám ráda Grinche, jsou tam strašně dobrý scénky a mám ráda teda i písničky z Grinche. Nejradši mám tu písničku, jak tam zpívá ta malá Cindy. To je strašně krásný. Chtěl? Tak mám moc nabitý program. 16.00, babrat se v sebelítosti. 16.30. Zírat do propasti. 17.00, vyřešit hladomor, nechat si to pro sebe. 17.30, jazz gymnastika. 18.30, zvu se na večeři, to přece nemůžu odmítnout. Směšné, ošklivé, to mi nesluší. To je zblázení. Když nebudu mít co na sebe, tak zůstanu doma. Já mám holku. Druhá pohádka nebo film je Sám doma, jak jednička, tak dvojka. Sám doma je úplně úžasná komedie o Kevinovi, což je malej 12-letej, 11-letej, 10-letej, nejsem si jistá. Kluk Kevin, který ho v jedničce zapomenou doma na Vánoce. On je doma sám a vlastně je to tam takový, jako jsou tam vtipný
vtipný příhody a ke konci toho filmu jeho dům chcou, nebo jejich dům chcou vyloupit mokrý banditi, neboli dva zlodějčci, jeden se jmenuje Marv a jeden se jmenuje Harry. A tam začínají teprve ty vtipné scény, určitě znáte hlášku Harry, jdu do baráku. Harry! Jdu do baráku! Kevin se rozhodne, že dům před nima uhlídá a nastraží na ně různý nástrahy, je to fakt strašně vtipný, já to mám hrozně ráda. Akorát nenávidím tu scénu, jak ten Marv jde po schodech v tom sklepě a šlápne na ten hřebík, tak to se nikdy nemůžu dívat. Ale jinak je to fakt strašně, strašně skvělá komedie, já to mám hrozně ráda. A teď seš mrtvej! Já toho Parkanta zabiju! Ani hnout. Co vyvádíš ma? Ty blázni! Zabil jsem ho! No a dvojka, sám doma je, že letí na dovolenou nebo na Vánoce pryč a ten Kevin se ztratí na letišti, on odletí do New Yorku, oni někam jinam, on si zaplatí ubytování v nejdražším hotelu v New Yorku, hotelu Plaza. Hotel Plaza, nejelegantnější hotel v New Yorku. Hosté největší osobnosti Ding Dang Dong bydlí ve světově proslulém hotelu Plaza, nejatraktivnější newyorský hotel. A vlastně chodí tam po tom New Yorku a objevuje a to a kupuje si všechno a platí si všechno na tom hotelu. A zase potká ty dva mokrý bandity, který zdrhli z vězení. No a zase ke konci filmu jim dělá různý naschvály prostě a zase to tam je prostě vtipný, no, na ten stejný způsob jedničky, akorát se to odehrává v New Yorku. No, takže to je Sám doma a to je za mě určitě rozhodně jeden z nejlepších filmů, na ten se pak těším. To snad ne. Naši jsou na Floridě a já jsem v New Yorku. Naši jsou na Floridě a já jsem v New Yorku. Kevin je pryč. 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 Cože? Kevine! Kufry nestrácíme. Promiňte. Žvejkaček mám ještě plnou kapsu. Vánoční skřítek je super, je taky super komedie. Vánoční skřítek Buddy žije na severním pólu. Jako malý se tam dostal nedopatřením, Santa Claus ho tam nějakým nedopatřením přivezl a vychovává ho taťka skřítek. Je komický to, že Buddy je normální dospělák, normální prostě člověk, ale skřítek je proti němu prostě malinkatej. No a on prostě je oproti tomu taťkovi skřítkovi i oproti těm všem skřítkům obrovský, takže je třeba komický, jak sedí v té lavici a je proti ním velký. Treat every day like Christmas. Number two. There's room for everyone on the nice list. Number three. The best way to spread Christmas cheer is singing loud for all to hear. No ale začne zjišťovat, že asi nebude pravý skřítek, protože mu to nejde tak, jak ostatním skřítkům, to, co by mělo, není tak rychlej, není tak zručnej asi. A taťka skřítek mu řekne pravdu, řekne mu, že to není jeho syn, ku podivu, a že jeho otec žije v New Yorku. Tak se tam skřítek Buddy vydá ho hledat a je to strašně vtipný, protože vemte si, že skřítek ze severního pólu přijede do New Yorku, kde je to všechno úplně jiný, je to velkoměsto. A on se všechny snaží přesvědčit, že opravdu je skřítek a všichni mají z něho srandu a myslí si, že je jako nemocnej, včetně toho táty, že jo, ten je z něho úplně na nervy, ani nevěděl, že má syna a teda je to tam takový fakt jako strašně vtipný, no. Takže skřítek Buddy, rozhodně hezká pohádka. Na konci se teda ukáže, že není blázen a protože tam objeví ten Santa Claus a Buddy teda mu pomůže opravit sáně a tím pádem teda ukáže, že se fakt se Santa Clausem zná a že fakt žil na severním pólu. And one. Does someone need a hug? I just wanted a hug.
old-fashioned fruit spray? Fruit spray? Sure. I just like to smile. Smiling's my favorite. Make work your favorite. Okay. Okay, people, tomorrow morning, 10 a.m., Santa's coming to town. Santa! Oh, my God! Santa here? I know him. I know him. Wait. Další je Anděl Páně. Setkala jsem se s tím, že spousta lidí nemá tento film ráda, já ho mám ráda moc. Je to krásný český film, jsou dva díly, mě se motají dohromady, takže se omlouvám, že vám nebudu říkat děj. Ale je to o vlastně Anděli Páně a je to, jak to říct, ne, já nevím, jak tam říct, je to prostě z nebe, je to prostě jak to je v nebi, dejme tomu. A je to o anděli Petronelli a čertovi Uriáši. Oni se furt tak navzájem pošťuchujou a vždycky něco vyvedou a v obou dvou dílech je Bůh pošle na zem, aby to napravili. Nebo no, třeba v tom druhém díle zhodí ho na zem jablko ze stromu poznání a Bůh je pošle na zem, aby ho našli. Takže jsou tam takový vtipný příhody, protože oni samozřejmě jsou na té zemi úplně jak, hlavně ten Petronel, jak, když to řeknu, jak Mimoň. A to, a setkávají se tam s takovýma vtipnýma situacema. Takže Anděla Páně mám taky moc ráda, tady ten film, oba dva díly. Maria, to už je tolik, když já se tak snažím, Matko Boží. Fuj! Se vším pomůžu. Žádný hříšník mi neproklouzne. Prej, jsi pěkný matle. S čerty se nebavím. Zbavit! A svrš! Král. Pane Bože. Sláva. Jaká sláva? Hosana Bože všemohoucí. Aleluja, tak ty ve službě mažeš karty s čertem a před branou trčí neodbavené duše. Matlo. Jaký matlo? Já jsem Boží posel. Nebeský odborník. Anděl Pán hřišník. Ale padlej anděl. Dobrý. Mizero. Zmetku pekelná. Pekelná. Eva takový drahoty nedělá. Čerte drzá. Se ty matlo. Není čert jako čert. Veselé Vánoce, Mr. Bean. Já mám ráda Mr. Beana moc, celkově nejenom vánoční díly. A tady ten díl je prostě stejný Mr. Bean, akorát je vánoční. Jsou tam prostě vtipný, on je takový prostě vtípkař, nebo prostě je strašně komický. On nemusí mluvit, nemusí dělat absolutně nic a stejně se tomu směju, těm jeho mimikám. Prostě je to fakt vtipný. A to ani jednou nemluví v tom seriálu, nebo dělá jenom takový pazvuky. No, takže Mr. Beana mám moc ráda, Veselý Vánoce, já se na to dívám od malička. A tady ten díl je úplně super. Třeba jak on si v obchodě zkouší světýlka a vypojí tím celé město, nebo jak si odřeže na náměstí velký strom a dá si ho do bytu, nebo jak si dá na hlavu krocana a nemůže ho sundat, protože tam myslím něco ztratí v tom krocanovi hodinky nebo tak. Takže já mám fakt Mistra Beana ráda, je to vtipný a je strašně vtipný, jak tady ten člověk je ve skutečnosti inteligentní a jak působí hloupoučce. To není snad ani možný prostě. Takže Mistra Beana mám moc ráda. Vánoční koleda, ale teď myslím tu animovanou, tu Disney, tu mám úplně nejradši, ale z začátku jsem z toho měla trochu strach, je to taková hororovo vánoční pohádka, nebo hororovo, je to takový strašidelný chvilkama, ale ne moc, jako, teď to myslím jako úplně s nadhledem, jo, prostě jsou tam takový strašidelný prvky, ale... No, je to o Vydři Grošovi, který žije jenom pro peníze, nenávidí Vánoce, je lakomý, nemá rád lidi, je sobecký, a Vánoce úplně z celého srdce nenávidí. O Vánocích ho navštíví, nebo před Vánoci ho navštíví jeho starý parťák, který s ním vlastnil firmu. Ukáže mu, jak se mu žije po smrti, když byl sobec a když žil jenom pro peníze, že táhne v řetězi a že to je, že ani po smrti nemá klid. Vydří, když se toho lekne a ten večer se ho ještě navštíví tři duchové. Duch minulých Vánoc, duch přítomných Vánoc a duch budoucích Vánoc. Duch minulých Vánoc mu ukáže to, co bylo tenkrát, to uvědomění, proč vlastně nemá rád ty Vánoce. Duch přítomných mu ukazuje, jak probíhají Vánoce u jeho rodiny
a nebo známých prostě, na který je zlý. A třetí, to do budoucnosti, tak nebo ten duch budoucí Vánoc mu vlastně ukazuje ten, jak dopadne vlastně. Takže Vidřigroš se si z toho veme ponaučení a stane se úplně jiným člověkem a dokonce bude pomáhat lidem. Takže je to fakt krásná pohádka, mě se strašně líbí. A strašně se mi líbí tady to, když je tam nějaký to uvědomění, že vlastně on byl sobec a lakomec a nakonec vlastně si uvědomí, že pro peníze se nedá žít. Že se nedá žít jenom pro peníze, že do hrobu si je nevezme a musí a začne žít a začne slavit Vánoce. Tak, další je Láska nebeská. Já jsem ho teda viděla minulý rok jenom jednou, protože se o tom strašně mluvilo. Za mě se tam strašně, mě se tam hrozně líbí ta písnička, ta nejznámější. A za mě to bylo z začátku trošku zmatený. Jsou tam asi čtyři rodiny, nebo čtyři příběhy, jakoby, který se prolínají mezi sebou, nejsem si jistá, jestli čtyři, ale myslím si, že jo. Který se prolínají mezi sebou a je to z začátku trošku zmatený, když to vidíte poprvé. Ale je to prostě krásný vánoční romantický film. A pro mě, mě i dojímal, manžela ne, ale taky se mu líbil. Takže fakt krásná romantická komedie, film prostě. Taková oddechovka, no. Poslední, ale ještě pak řeknu jedno, poslední tady mám napsáno Šrekoledu. Je to prostě úplně vtipný, ale já mám ráda Šrekoledu a je to obyčejný Šrek, pohádka Šreka, ale, co jsem chtěla říct, je to obyčejná pohádka Šreka, akorát, že je to vánoční verze. Takže ten Šrek jakoby chce slavit Vánoce jenom s tou rodinou, ale oslík je chce slavit s něma a Šrek je chce slavit jenom s těma dětma a s Fionou a oslík se jim snaží vysvětlit, že oni jsou taky jejich rodina, no a prostě je to vánoční Šrek, no, taky hezká pohádka. A co jsem chtěla zmínit nakonec, je moje pohádka Štědrýho dne. Když slyším tady tu písničku, tak prostě mám Vánoce, jindy si ji nepouštím a to je O statečném kováři. Je to česká pohádka, určitě to znáte, je to O statečném kováři Mikeši. Mikši mu říkají, já nevím, to je jedno. Který jde do světa, potká dva ještě jako kamarády. Jeden je ale, jeden by jenom jedl, ten by pro jídlo udělal všechno a druhý je zase, ten zase by udělal všechno pro peníze. Takže to jsou špatní kamarádi, že jo, to pak zjistí později, takže jde s nima do světa. Najednou zjistí, že se ztratili tři princezny a rozhodnou se, že je budou hledat, hlavně ten kovář teda. Ti dva ani moc ne, ti by jenom jedli. A prostě zkráceně ty princezny nakonec pak vysvobodí, ale jenom ty dvě, tu třetí se ještě vydá hledat. A on je najde vlastně dole, jakoby ve studni. A pošle je těm dvěma nahoru a ti dva nechají toho kováře dole a jdou odevzat princezny na hrad, jakože je našli oni a jakože je ten kovář zradil. Což není pravda. Nakonec ten kovář najde tu třetí princeznu, vrátí se s ní do hradu a ukáže se teda, že ti dva byli mizerové. No. A tady tu pohádku mám strašně ráda. Ta známá písnička z toho prostě... Oh, mám to strašně ráda, tu pohádku, už se na ně strašně těším, až si ji pustím na Vánoce, no. Takže mi napište schválně do komentářů, jaká je vaše nejoblíbenější pohádka. Nebo třeba víc, ale strašně mě zajímalo, jaká je taková pohádka, jako já mám právě O statečném kováři, kterou si pouštíte pravidelně na Vánoce a která vám fakt jako ta pohádka, která vám úplně naladí Vánoce. Protože vidíte, že O statečném kováři ani nemá vánoční motiv, ale tím, že to mám s tím spojený, tak prostě je to moje vánoční pohádka číslo jedna. Takže mi to napište do komentářů a mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa, u dalšího vánočního videa a mějte se teda krásně a ahoj.